Takže ahoj kluci a holky, já vás tady dneska zdravím a zdravím vás tady dneska u takového našeho nového projektu, který jsme měli v hlavě už od roku snad 2000, takže tady tohle je opravdu jeden z těch zapomenutých projektů, který jsem možná chtěl pro vás udělat. Podně se posaďte, bude vám možná vycházet takový nějaký občasník z toho důvodu, že opravdu nevím, kdy to bude a možná to můžu s čistým srdcem povědět prostě občas, to znamená, že jedenkrát za týden, za 14 dní, za měsíc možná vyjde nějaký takový v podstatě nějaká taková věc, co se týče redakčních věcí, kde se budeme něčemu věnovat. Buď to se budeme věnovat nějakým novinkám ve světě automobilismu nebo prostě tomu, co se stalo. Zatím to ještě nevíme, můžeme to nazvat nějaké možná autonovinky, videonovinky a tak dál. A myslím si, že se asi možná budete mít na co těšit, takže uvidím po zhlédnutí tady tohoto prvního pilotního dílu, jak se tomu postavíte, co se týče palců nahoru a dolů, co se týče komentů, klidně to tam k tomu napište, jestli vás tady tohoto bude bavit, nebo vás to bavit nebude. Začíná nám v podstatě dneska první takový pilotní díl. Hezky se bavte a užijte si to. Já jsem teda tady ten úplně první pilotní díl chtěl pojmout z toho začátku trošku jinak, možná trošku legračně, možná si z něčeho udělat srandu, prostě aby vás to bavilo, aby vás to zaujalo, ale myslím si, že pro spoustu z vás, který jste odkojení autíčkama a velkýma autama, jako jsou Tatrovky a Liasky a tak dál, tak možná vás ranila taky taková zpráva v celku nemilého charakteru, že odešel do závodnického nebe dlouholetý závodník, několika násobný účastník Dakaru a hlavně šestinásobný vítěz Dakaru, pan Karel Loprajs. Já jsem tady tohleto se dozvěděl v podstatě pár dní zpět a nebyl jsem z toho moc veselý, protože konkrétně s Karlem jsme se několikrát setkali. Byl jsem na nějakém jeho povídání, byl jsem s ním dokonce, když se u nás na poligonu Tatra děli závody, pod kterýma já tam aktivně jezdím a on tam byl jako takový čestný host a dost mě to ranilo, protože to byl člověk, kterého jsem měl velice rád, ke kterému jsem jako malej prostě klučina zhlížel. Měl jsem plakáty Tatrovky a všeho možného knížky, dokonce jsem dostal pár let zpět knihu vlastně o Dakaru, kde Karel měl své určité místo a myslím si, že to místo bude mít i v podstatě v nebi, kde jim tam možná všem ukáže, jak se má šoferovat velký trak. Takže čest tvojí památce, Karle, a máš tady zaslouženě na našem prvním dílu první spot. Měj se hezky, s Bohem. Tak, pojďme plynule teda k druhé věci. Máme tady Japonce, jak každopádně víte, já sám závodím s Toyota Yaris první generace. Tady tohoto GR-ko je tak trošku jiná palba, dal jsem tomu hnedka jako druhou pozici v našem tady v tom prvním vysílání. To auto se mi neskutečně líbí, to auto je neskutečná palba, jedná se o trojválec, má to nějaké 1618 kubíků, 1280 kg, 261 koní, jedná se o chytrou čtyřkolku, je to opravdu masakr, spojený to je s manuálním šestikvaltem. Tady tohoto auto se začalo prodávat někdy v květnu loňského roku za nějakých 899 tisíc korun, takhle v základu, a myslím si teda, že jako je na co se dívat a hlavně je to si užívat, takže opravdu pokud budete uvažovat o nějaké raketě nebo o něčem prostě na vyblbnutí, tak Toyota Yaris GR si myslím, že bude pro vás ideální volba, pro mě za pár let 100% taky. Takže pokud jsme se teďka věnovali Toyota Yaris GR, tak na tom dálném východu zůstaňme klidně ještě chviličku a můžeme se mrknout na Toyotu jako automobilku jako celkově v pár nějakých takových bodech, které by vás možná mohly zajímat. Ještě než Toyota začala vyrábět masově osobní automobily, tak se věnovala, jak se podržte, výrobě šicích strojů. K automobilům potom šla někdy až ve válečné roky. Název Toyota vychází v podstatě z jména zakladatele pana Toyody. Ten však firmu pojmenoval Toyota, jelikož to potom v uších rozhodně jako název automobilky znělo 100% lépe. Nejprodávanějším modelem od Toyoty je každopádně Toyota Corolla. Celkově se jí prodalo víc než 40 milionů kusů a má za sebou úplně neskutečných 11 generací. Sám jsem jich několik měl. V současné době je Toyota druhým největším výrobcem vozidel na světě a zároveň se jedná o největší japonskou firmu, která vyrábí víc než 5
5 milionů vozidel ročně. Od roku 2002 se Toyota účastní nejprestižnější závodní soutěže, kterou každopádně je Formule 1. V roce 1999 firma oznámila ve výroční zprávě, že se jí povedlo vyrobit dokonce 100 miliontý automobil pod značkou Toyota. Koncern Toyota na svět dovedl více než 1000 patentů, které změnily svět automobilismu tak, jak jej známe doteď. Když jsem začal hledat nějaké zajímavosti a nějaké pikošky, které bych tady mohl dneska ukázat, tak jsem si potom proběhl ještě svůj starý telefon, kde jsem našel starou, nezhlednou, bílou, krabicoidní, hranatou záležitost, což byla v podstatě jedna z těch prvních generací amerického Chevroletu Blazer. Jednalo se tenkrát o motor Vortec, benzínová varianta každopádně. A co se týče tady toho velkého amerického SUVčka, tak mám tady jednu pikošku, o které jste možná taky nevěděli. Je to taková věc, která spíše naštve mechaniky a potenciální majitele tady tohoto velkého SUVčka od roku 1998, protože u některých verzí tady tohoto Chevroletu Blazeru do roku 1998 používali v podstatě Chevy nádrže, které disponovali vyměnitelným ventilem. Poté začal vlastně Blazer osazovat tady tyhle ty nádrže místo těch kovových plastovými, u nich byly ventily vlastně integrované, v podstatě zalité v tom plastu, to stejné jsem měl i vlastně s chladičem, který jsem rozrazil a ten chladič nebyl nikde k dispozici, musel jsem se to tenkrát objednávat v roce, já nevím kdy, z eBay, to byl můj první nákup z eBay za těžké peníze. Tady tyhle ty ventily potažmo ty nádrže se mohly snadno poškodit a potom musí celá ta nádrž v podstatě pryč. No. No a vtip je v tom, že v podstatě nové už automobilka jaksi nevyrábí, no a tak máte v podstatě tady s tímto starým americkým železem na problém takzvaně zaděláno.